operní diva Andrea Kalivodová. Do kina za celebritami. Kdo z herců se proměnil k nepoznání? Krásný večer, milí diváci. Pokud jste tu s námi, tak to znamená, že sledujete pořad VIP svět, kde vám přinášíme ty nejnovější informace ze světa českých i zahraničních celebrit. Tak se v klidu usaďte, začínáme. Překrásná operní diva, to je Andrea Kalivodová. Znáte ji? My jsme se za ní vypravili až k ní domů, abychom zjistili, jaké jsou u ní aktuální novinky. A s čím se nám svěřila? Nechte se překvapit. Andrea, pojďme se podívat na vaše pěvecké začátky. Jak jste vůbec přišla na to, že byste si přála být zpěvačkou nebo operní zpěvačkou? Tak moje začátky určitě byly opřeny v tu dobu o to, co se hrálo v rádiu, a nebylo to o tom, že bych chtěla být operní zpěvačka v 6 letech. Já jsem chtěla být zpěvačka už vlastně od 5, od 6 let a bydlela jsem u babičky a u dědy v Drnovicích, takovým krásným rodinným domečku, a poslouchala jsem samozřejmě Haničku Zagorovou, Helenku Vondráčkovou, takže to, co se mi líbilo, a to bylo to, co mě oslovovalo, a chtěla jsem opravdu zpívat vždycky. Myslím si, že sehrály samozřejmě roli i moji rodiče, protože se i v tom samozřejmě viděli ten talent, viděli určitý takový ten tah na branku, takovou tu malou temperamentní holčičku, která chce to a to a to, a vlastně do toho taky šli s takovým tím moravským přesvědčením, protože oni jsou Moraváci. Takhle to vidím, ano. Když se ale vy sama podíváte na vaše úspěchy, který považujete za ten největší? Pracovní úspěchy, jo, i když to projedu celý, tak to je tak jako pestrá škála těch věcí, co člověk jako absolvoval už od těch 18, 20, 21 let, jo, že toho bylo opravdu hodně. Je pravda, že teď jsem vlastně nedávno, asi zhruba před půl rokem, naběhla na úplně jiný systém práce, ale čeho si pořád nesmírně vážím, tak to je fakt to 20-leté angažmá v Národním divadle ve Státní opeře. Z toho čerpám vlastně doteď. A pak si nesmírně vážím těch krásných zahraničních koncertů a opravdu těch míst, kde se skutečně jako nemohl dostat každý. Takže třeba koncert Wiener House, koncertní prostě nádherný dům ve Vídni, nebo Covent Garden v Londýně, což prostě je taky jako nádherný, překrásný místo a vlastně naprosto výjimečný. A Anglie je taková velmi strohá a já jsem tam vyhrála mezinárodní soutěž a pak jsem tam měla krásný recital, takže na to vzpomínám teda velmi ráda, jo, protože to byl takový ten úspěch, který si člověk užije úplně jako celým svým já. Teď, na co se velice těším, hodně teď makám na italském repertoáru znovu a těším se na koncert v Miláně, který mám v září. A vlastně teď se mi zase otevřely takové ty dveře, který tak nějak trošku už byl jakoby zavřený, a potom, když člověk na to přestane tlačit a řekne si, hele, tak já zaspívám tam, možná odspívám to, a když vás potom někdo uslyší na tom správném místě a vy jste zrovna ve formě, tak to je to štěstí. Takže teď pracuji s dvěma agenty, kteří vlastně mi velmi pomáhají, a je to radost, ta práce, protože vlastně je to bez takové křeče, a tím, že já fakt už jako jsem si řekla, Andreo, dělej fakt věci, které tě baví, nabíjejí, a už se to člověk i může dovolit, tak vlastně tím je to bez toho tlaku a bez takové té zbytečné nervozity. Tím já, že každý den pracuji s tím hlasem, tak se to nesmírně posunulo, a tím, že já dělám operu i muzikálovou tvorbu, a to fakt jako neumí každý a nemůže to dělat každý, jo. Jak já jsem trošku přece jenom toho měla hodně a bylo to takové neutřízené v tom, že ty děti, práce, koncerty, divadlo a všechno, tak já jsem se to velice teď srovnala a dělám to, co je důležité, to, co mě baví, a v podstatě mě to neskutečně jde. Mám takový jako krásný svůj osobní comeback. Nejenom jako pěvkyně, ale taky jako Andrea Kalivodová. Teď se přesuneme do světa filmů.
V kinech byla uvedena česká premiéra nejočekávanějšího komiksového filmu Deadpool a Wolverine. My jsme se vydali na premiéru, kde jsme potkali řadu známých osobností, které si tento film nenechali ujít. Hey, yeah, I wanna shoot, baby, shoot. Jsme na premiéře filmu z dílny Marvel. Máte raději tvorbu Marvel nebo DC Comics? Já se nechávám tohletom ve svým synem, který má rád mrči Marvela. Ale je teda fakt, že já nejsem úplně moc komiksový typ, takže celkově je to pro mě takový trošičku polonajoraný a jsem hrozně ráda, že skrze ní tomu přicházím na chuť. Asi Marvelovky, protože mě vždycky zvou na premiéry a možná je to jediný, co znám. Takže když se DC polepší, budu znát jejich tvorbu, ale zatím Marvel. Jo, tak to je hodně těžká otázka, protože mi přijde, že v každým je něco, ale poslední dobu, řekla bych, že komiksy DC, ale filmy Marvel. Ty jo. Celý život to byl Marvel, ale teď mi přijde, že DCčko v poslední době docela jako válcuje svýma titulama. Četla jste v mládí komiksy? Nečetla vlastně, jako mě baví, ale nevím proč jsem nečetla. Mm-mm. Četla jsem hodně, ať už to byl Čtyřlístek nebo Kačer Donald a právě Batman a potom i ty dospěláčtější, protože můj brácha je ilustrátor a animátor, takže k tomu mám hodně blízko. Ale jo, Čtyřlístek, já jsem trošku jiná generace. Jako malá ne, začala jsem s nima právě až kolem 20 a teď to naprosto miluji. Je to absolutně skvělý únik tady vlastně z toho takového našeho šedivého světa a já prostě miluju komiksový hrdiny, máme skoro všude po těle vytetovaný a je to super. Máte nějakou oblíbenou animovanou postavu? Supermana. Je to Marvel? Není to? A to je takovej ten dětský, protože jsem starší generace trošku a to je taková ta dětská postavička, na který jsem vyrostla. Já měla hrozně ráda Vílu a Málku, protože měla krásný dlouhý blondětý vlasy, který já jsem nikdy neměla a asi je nikdy mít nebudu. No tak to je snad úplně nejtěžší otázka na světě. Asi bych řekla Totoro, ale z těch komiksových, co se týče jakoby superhrdinů, tak bych řekla Flash. Asi Harley Quinn a potom teda Deadpool. A kterou z jejich nadpřirozených schopností byste si přála mít? Jo, tak tam bych asi šla do Fantastický čtyřky, kde vlastně je Invisible Woman, takže neviditelnost. Bych ji chtěla asi hodně, abych chtěla vzít zpátky čas a mít ty vědomosti, které mám dneska a ty zkušenosti a občas by se mi hodilo i zmizet, být neviditelná. Umět se násobit, dělit, množit, abych dokázala být asi na 20 místech ve 20 stejných okamžicích, to by mi děsně pomohlo. Je běžné, že herci musí občas kvůli rolím měnit svou podobu. Někdo si ostříhá vlasy, někdo přibere 20 kilo. Ty nejzásadnější proměny českých a zahraničních hereckých hvězd jsme pro vás připravili v následující reportáži. Johnny Depp. Johnny Depp je známý oddaností k detailům a hloubce, kterou vkládá do svých rolí. Jeho kariéra je plná ikonických postav. Ty se staly nezapomenutelnými díky hercově schopnosti přetvořit sebe sama. Jednou z nejvýraznějších rolí je bezesporu jeho stvárnění Willyho Wonky ve filmu Karlík a továrna na čokoládu. Tato transformace byla nejen vizuální, ale i psychologická. Johnnyho výrazné oči, jemné pohyby a nezapomenutelný hlas dodali postavě hloubku a autentičnost. Ať už je to kapitán Jack Sparrow, střihoruký Edward nebo právě Willy Wonka. Deppova oddanost a vášeň pro herectví činí z každé jeho postavy nezapomenutelný zážitek pro diváky. Václav Neužil. Herec Václav Neužil se v posledních letech vydal na jednu z nejvýraznějších proměn českých filmových pláten. Bylo to během příprav na roli legendárního Emila Zátopka. Byl to opravdu běh na dlouhou trať, vzpomíná představitel olympijského vítěze. Transformace do slavného běžce zahrnovala nejen náročné tréninky, ale i radikální změnu životního stylu. Neužil přestal kouřit, jinak si posadil hlas, adaptoval severomoravský přízvuk a prošel výraznou vizuální proměnou díky maskérkám, které mu vytvořily odstáté uši a pleš. Adam Mišík. Dalším českým chameleonem není nikdo jiný než Adam Mišík. Jeho první výrazná proměna proběhla před pár lety kvůli natáčení historického seriálu, kde stvárnil boxera. Pro tuto roli musel nabrat větší množství svalové hmoty. Podstupoval tedy pravidelné tréninky a razantně upravil jídelníček. K nepoznání byl ovšem převážně ve filmu Banger, kde schodil k štici a na obličeji mu dokonce i přibyla falešná tetování. No rozhodně jsme zvědaví, s čím Adam přijde příště. Pro
dnešek je VIP svět bohužel u konce. Ale já se na vás budu těšit opět zítra, kdy vám přineseme další zajímavé reportáže a rozhovory ze světa showbiznisu. Nezapomeňte se dívat v 19.50 na televizi Barrandov. Hezký večer.